Vítám vás u 3. královského týdeníku. Dnes je 8. března a bych chtěl popřát všem ženám k jejich svátku všechno nejlepší a hodně štěstí. Královská rada se shodla na Horácké královně. Titul Horácká královna bude nosit novácká rosnička Jana Adámková, která bude korunovaná 30. května v Třebíči na Karlově náměstí. Dále bychom ho chtěli informovat, že na našich stránkách www.horackekrálovství.cz můžete vidět televizní reportáž Televize Nova. Televize Nova k nám přijela do Kocapílu se podívat po měsíci, co se stalo nového. Jaké máme nové území, kdo bude královnou a tak dále. Vše uvidíte na našich stránkách horackekrálovství.cz. A s tímhle se s váma loučím a těším se příští týden na shledanou.